Ahoj, já jsem Martin Chodur a zdravím Starou Bystricu. Krásný večer vám všem. Já musím říct, že jsem speciálně rád, že jsem na Slovensku, tady ve Staré Bystrici. A je to proto, protože vlastně tady ta oblast patří do oblasti Lašska. A Kysuca patří do oblasti Lašska. A já pocházím z Raškovic, což je vlastně tady za kopcem. A on existuje i lašský král, který mě nedávno pasoval do titulu ministr kultury a zábavy Lašského kraje. Takže je to úplně krásné, že jsem tady v Lašsku. Den se pěkně skryl a nedostatek nápadů se skryl s ním tvé poetické myšlení. Jsem básníkem, trochu proti svojí vůli, trochu s ním 1000 metrů nad zemí. Dnešní koncert bude zcela výjimečný, bude jiný než ostatní a připravili jsme si různorodý repertoár. Vlastně bude takový průřez toho všeho, co děláme a zazní dneska nejenom klasické popové skladby vlastně s popovou kapelou, ale přivezli jsme si harmoniku, zahrajou na klarinet a budeme hrát různé šanzony z celého světa, svoje skladby, popové skladby. Prostě bude to jeden takový velký, různorodý, barevný večírek, doufám, pro všechny návštěvníky. Noc má v noci den, a však pro mě v noci není moc jen sen. Ten o tvém velkém nadšení. Chci trochu moc, já to vím a proto strávím den i noc. 1000 metrů nad zemí. Co se týká mojí kariéry, tak vlastně loni jsem vydal z Brusu nové album, které se jmenuje Manifest. A letos se momentálně nacházím většinu času ve studiu, protože chystáme úplně nové album, které zase bude trošku jiné, bude big bandové, je to s velkou kapelou, takže zase trošku něco jiného. A paralelně s tímto děláme jazzové koncerty po České Slovenské republice. A vlastně za týden se podíváme třeba do Liptovského Mikuláše tady na Slovensku. A děláme šanzonové večery, které vlastně jsou každý měsíc v ostravském klubu Parník. Takže je to opravdu hodně.